Na samotných hranicích Středočeského kraje pod dohledem památné hory Říp leží železniční stanice Zlonice. Pozorným cestujícím po bývalé pražsko-duchcovské dráze nemohou uniknout na odstavných kolejích zajímavé exponáty, na první pohled patřící do železniční historie. A což teprve, když se otevřou těžká vrata staré výtopny, nebo vás s typickým brumlavým zvukem mine vlak Zlonické polní dráhy s rozchodem 650 mm. V tuto chvíli již nikdo nemůže být na pochybách, že je v železničním muzeu. V roce 1997 probíhaly ve Zlonicích oslavy 115 let nejstarších podříbských lokálek. Při té příležitosti byla v těchto prostorách udělaná malá výstavka, která se tak zalíbila návštěvníkům, že jsme se rozhodli prodloužit její trvání a položit tak základ železničního muzea ve Zlonicích. A za uplynulých 10 let od založení muzea se zde sešla hezká řádka exponátů. Je to třeba elektromechanické zabezpečovací zařízení Siemens a Halske z roku 1902, přenesené sem ze stanice Chlumčany. Celou zadní část výstavního sálu zabírá od roku 2004 modelové kolejiště velikosti TT. To spolehlivě nadchne všechny malé i velké návštěvníky, kteří vydrží bez dechu sledovat ten úžasný miniaturní svět. Vedle tohoto, dnes již historického zásobníku na jízdenky, Pernionu, stojí klíčový přístroj a souhlasové hradlo. S nimi se ještě lze setkat v běžném provozu, ale zvonkové návěstidlo má již také pouze charakter muzejního exponátu. Různé štítky, nápisy, tabule z oblasti zabezpečení drážní dopravy a jízdní řády, stejně jako sbírka staré sdělovací techniky, dokreslují rámec této zajímavé expozice, z níž mnohé exponáty ještě čekají ukryté v depozitářích. Teď se ale vraťme zpět do expozice kolejových vozidel k výtopně na Zlonickém nádraží. K nejzajímavějším exponátům patří dvě lokomotivy firmy Orenstein Koppel. Tato firma je zajímavá tím, že právě pro polní dráhy, cukrovarské, v Lomech a podobně, stavěla nejen lokomotivy, ale i vyhybky, vagóny a podobná zařízení. V České republice jsou celkem tři parní lokomotivy, z čehož dvě má právě naše muzeum. Mladší z obou Orensteinek je třínápravová lokomotiva z roku 1923, která mohla jezdit rychlostí až 35 km za hodinu. Původně v cukrovaru Štětí, dnes v našem muzeu. Nesmíme ale zapomenout ani na dýzlovou lokomotivu T334, vyrobenou německou firmou HVM v roce 1941, nebo dvounápravovou parní lokomotivu z roku 1908 od linecké firmy Kraus. V roce 2004 se naše muzeum rozšířilo o úzkorozchodnou malodráhu, která má dvě dýzlové lokomotivy typu BN30 vyrobené v roce 1947 a 49 a parní lokomotivu BS80, která reprezentuje poslední typ dodaný na polní dráhu cukrovaru Dymokury. Vyhledávanou atrakcí je jízda po místní malodráze v upravených plošinových vozících. Ta zpestří prohlídku muzea, zejména nejmenším návštěvníkům. Nedílnou součástí expozic Zlonického muzea jsou historické nákladní vozy, jejichž základ tvoří soubor vozů používaných na cukrovarských vlečkách, doplněný o vozy dalších typů, tvořících kdysi manipulační a smíšené vlaky českých lokálek. Mezi rarity patří dnes nejstarší exponát muzea, podvozek uhláku soukromé společnosti Česká severní dráha a důlní vozík o rozchodu pouhých 450 mm.
zavřené nákladní vozy z konce 19. století doplňuje ukázka dvounápravového služebního vozu z roku 1904 a dále rekonstruovaný osobní vůz, dokládající úroveň cestování ve třetí vozové třídě na počátku 20. století. Po spojovacím můstku lze přejít do dalšího vozu s reléovým zabezpečovacím zařízením Ericsson z roku 1947 a výstavkou o historii úzkorozchodných drah ve Zlonicích. Čas ale nelze zastavit. Symbolicky tak odjíždíme po kolejích muzejní malodráhy do budoucnosti. Nedaleko. Přesuneme se o pouhý 1 kilometr od Zlonického nádraží. Právě tady, v Lisovicích, v těsném sousedství pražsko-duchcovské dráhy, stojí hospodářská usedlost z roku 1848. V blízkém okolí se naskytla příležitost odkoupení bývalého venkovského sídla Vopršalů, které následně užíval Jan Malipetr, předseda vlády první republiky, a na kterém měl i svatbu se svou chotí Boženou Rozenou Vopršalovou. Na jaře roku 2007 zatím nic nenasvědčovalo tomu, že na zanedbaných dvorech, bývalých stájích a vepřínech bychom měli jednou nalézt velmi důslednou expozici Železničního muzea Zlonice. Při pohledu do budoucích výstavních sálů se nelze ubránit údivu nad smělými plány muzea. Slušelo by se tedy na závěr říci, držíme vám palce. Pokud ale chcete sami pomoci realizovat tento sen, muzeum bude vděčné za jakoukoliv pomoc. Takže, nashledanou ve Zlonicích.